Takže čau vás lidi, já vás tady vítám u mého dalšího videa a dneska je to další díl z naší Let's Play série Magic & Games server a dneska jsem se rozhodl, že budeme zase pracovat na mém baráčku, protože jsem se rozhodl, že to budeme stříhat. Jakože teda střídat. Protože v jednom díle budeme dělat nějaký kraviny a různý takovýhle věci, které prostě mi napíšete do komentářů. A v druhém díle budeme se jakože stavět. V třetím díle zase budeme dělat něco, co si napíšete. Ve čtvrtém díle se budeme stavět. Prostě to budeme střídat. A někdy třeba v 10. díle bych i mohl dát IPinu do popisku videa v 10. dílu a na 20. bych tam mohl, na 20. nebo 10. díl bych skončil se serverem Magic & Games a 11. díl už bych začal třeba na jiném serveru a tak bych se přidal až do 30. dílu, protože mám 3 servery, které znám a neumím na nich strašně moc. A v tom 40, a to by byla vlastně konec této série na těch serverech, protože myslím, že do těch 10 dílů tady to dostavíme ten barák. A myslím si, že to i stihneme prostě, jo. Takže tak. A ježišmarja, kráva. Já jsem si snímit zvuky, protože v minulém díle to bylo strašně slyšet, takže se moc omlouvám. A vlastně dneska budeme teda stavět a můžeme tam teda jít. Můžeme jít teda na to stavit ten můj barák. A dneska bych se pustil do té zadní stěny plus do střechy, takže myslím si, že dneska budeme mít dost co dělat. A ten díl bude trošku delší, dáme to tak 10 minut, nebo 10, tak přibližně 20 minut, no. Teda 20, přibližně tak 15 minut. Protože já ještě furt jsem nepřišel na to, jak vlastně natáčet díl než 15 sekund, teda 15 minut, do prčic už. Furt na to nemůžu přijít. Proč mi to nejde natáčet díl než 15 minut? Prej nemám nějaký, musím si nejdřív ověřit účet nebo něco takového. A nevím jak, ale vůbec, to mi prosím vás napište do komentářů. Jinak díly budu vydávat každý den. Dneska jsem vydal 2. Nebo dokonce 3, myslím. Je to v prostředku, že jo? Ne, není. To je jedno. Takže a teď říkám, že dneska bychom se mohli pustit teda do té střechy. Takže můžeme začít můžeme teda se pustit do té střechy, takže já se dostanu takhle. Ne, poprčit. Přesně tohoto se dělo mý sestře, když jsme hráli ten Skywars, akorát v těch Skywarsech je mnohem horší, že když položíte blok a on vám najednou zmizí. Tak. A můžeme tady začít stavět střechu. Takže
Nebo vlastně, než bychom měli udělat strop, že? What the fuck? Jo. Jak to, že se mi to tyjo, takhle vypíná? Do prčic už. Maria Pano. Pardon, že nemluvím, ale jsem se zasoustředil do toho stavění, tak moc se omlouvám, ale fakt jsem se úplně zasoustředil. Takže fakt moc se omlouvám. Úplně nejvíc. Ale už se to začíná rýsovat, jako už pomalu. A teď už bych jako šel i home. Tak.
diváci. Já myslím, že dneska už jsem to přetáhl. A děkuji, že jste se na ten díl koukali. Určitě podpořte lajkem nebo odběrem. A dneska už to skončí, takže ahoj.